Zdravím arachnofobiky. Jestli jste alespoň trochu jako já a jako 80% běžné populace, tak máte fobii z těchto chlupatých osminohých splozenců z pekla. Teda pokud nejste z Austrálie, v tom případě mi teď nerozumíte a pavouk je běžnou součástí vaší domácnosti, rodiny, váš soused, váš milenec a doručovatel voltů. Jestliže vám strach nahání náš český sekáč, pokoutník nebo Minecraft Spider Waifu, tak mám pro vás blbou zprávu, protože se v tomhle videu podíváme na ty nejvíc divný a creepy pachouky. Vy nás si říkáte, hej, proč říkáš pachouky, to jako, že ty pavouci smrdí? Přesně tak, představuji vám ceylonskýho pavouka, jinak zvanýho krabovitý pavouk napodobující ptačí trus. Tenhle snovač nejenom, že se kraje tak, aby vypadal, jako když strávil 6 hodin na podlaze v budově vodňanského kuřete, ale on tak stejně smrdí. Nejen, že v rámci genetiky jste nechutný hovno, vy i tak vypadáte a jste cítit jak Discord mod po 2 týdnech na serveru. Krom toho, že jak hovno vypadá, on se i dělá tak primitivní pavučiny, který neslouží k chytání náhodných kolem jdoucích. Ty pavučiny dělá tak, aby to vypadalo, že se na něho za letu vysral kolem letící netopír. Normálně takhle na svůj odér a vzhled nikoho nenavábíte, ale tenhle frajer tímhle nejen odpuzuje ptáky, který by si ho dali jako přísun denních bílkovin, on tím svým smradem láká brouky z koprofilií a sežere je za to, že si libujou v pojídání výkalů. Prostě jak sobě nechá dojít a pak je začne sbírat předníma pacíkama jako zasranej kombajn na žních. Jestli si myslíte, že pavouk, co smrdí jak záchodová mísa, je to nejdivější, tak vás milerád vyvedu z omylu, protože na pódiu vítám čínského pavouka přesýpacích hodin. Tenhle vypadá jak pokop od hajzlu, pod kterým se skrývá náš hovnouk ze začátku. Když si takhle jdete na výlet a vidíte, jak se na zemi válí buď odhozená sušenka Oreo nebo nějaká starobylá mince, tak je nepříjemný zjistit, že ten váš nález má vlastně nohy. Pokud ho ale dokážete chytit, můžete se mu za své vystrašení alespoň pomstit tím, že ho využijete v běžném životě. Úžasně se hodí jako razítko pro potvrzení rozvodových papírů, kladivo na váš nový altán nebo jako náhražku za anální kolík. Snad jste si nemysleli, že jsem budu dával v obrázek i tohodle. Následující osminožec si pravděpodobně oblíbil herní sérii Assassin's Creed, protože se taky pomenoval. Arachnide, dej mi pokoty mrcho hnusná, neboli pavouk Assassin je snad to nejdivnější, co tahle planeta na nás vyplivla. Týpek vypadá, jak kdyby si dělal prdel z pelikána, nebo jak kdyby jeho oblibou bylo pašování salatových okurek z místní večerky a to v celku. Možná byste rádi věděli, proč se mu říká pavouk Assassin, nebo se sami sebe ptáte, proč se na tohle vůbec koukáte, když máte jít radši spát, protože ráno zase vstáváte na 12 do mekáče. Ale na to vám rád odpovím. Tenhle miniaturní pavouk o délce standardního penisu tajské ženy. Hello. Tenhle miniaturní pavouk o délce asi 8 mm loví svoje další pavoukoidní kámoše. Přesně. V této situaci je pavouk loven dalším pavoukem. Naše pelikánoidní monstrum přijde k pavučině jinýho pavouka. Zazvoní na okraji, aby oběť došla zkontrolovat, jestli už je konečně Fúdor tady, ale než stihne zjistit, kdo to na okraji pavučiny stojí, tak náš poslíček vyšvihne svojí hlavou a klepeta tak, že ho na místě probodne jak typický občan Londýna. A když ani to nestačí, tak čeká, než na něj zapůsobí Assassinův jed a mezi tím je odnášené naším Forklift Certified pelikánem ze 7. kruhu pekla. Další hnusák na seznamu, co by si zasloužil schořet a co by se měl konečně vydat do fitka, je pavouk Bolas. Bolasový pavouk, bolavý pavouk, nevím. Tohohle jebák připomínajícího pavouka nenajdete v síti, Tak to je pohoda. protože tam z nějakého důvodu pro něj není dost prostoru. Pozor na mou prdelku. Tenhle si plete lano na světlo hledající můry. Na konci tohohle lana má připravenou stimulační kuličku pro všechny světlomilce. Proč stimulační, se možná ptáte? No protože tahle kulička obsahuje feromony připomínající vůni samiček, na který má každý Mothman po dlouhým dní zálusk. V moment, co kolem našeho prdeláče prolítá nadržený noční motýl, tak ho tahle pavoučí Nicki Minaj zláká a švihne feromonovou kuličkou po hlavě. Další hnusák by se podle názvu mohlo zdát skrývá v Transylvánii nebo ve filmech se stmíváním. Realita je ale ještě horší, je to Uganďan. Spider-vampír nebo taky pavouk Drákula vypadá jako přesně ty malý rostomilý skákací UFO pavouci, který vidíte v těch cute videích o pavoucích. Jeho zvyky jsou ale přesně takový, jaký byste od něj podle jeho názvu mohli čekat. Tenhle fanoušek Svartajumpu jako oblíbený jídlo má totiž lidskou krev. Ale tenhle pavejs je zase jako každá správná žena. I když má malý kusadla tak, že neprojdou lidskou kůží, tak ví, že na velikosti nezáleží a saje krev přes prostředníka, a to přes malárii přenášející komáry.
Chytne si je, jak děcka bonbony při rozbití piňáty, vysosne z nich krev pozbíranou z těžce pracujících Afričanů a pak je pouští dál, aby mu zase přiletěli s donáškou novýho ugandského vína. Nakonec tu máme pavouka, který nepochopil úplně správně pravidla omerty. Frank porušil omertu. Pravidla tvoření sítě. Ogre-faced spider, aneb jeden ze zástupců čeledě vrhačovitých, je doslova hříčka přírody, co se pavouků týče. Jeho kukadla jak zrcadla jsou největší ze všech pavouků a má noční vidění, který je 100násobněkrát silnější, než má váš kocor, co zrovna zvrací další várku chlupů na koberec. Na lov vyráží tenhle bad boy až po večerce, když se zrovna ostatní brouci vrací domů po chlámu, zmlátit svou broučí manželku a sníst nevylíhlý děti. Čeká, zavěšený jak Tom Cruise z Mission Impossible a chytá kolem jdoucích mizáky doslova do sítě, jak příslušník americké policie migranty. Po uchycení je uhrané svým pohledem oček, co koukají až do duše a pozve hmyzáka na přespávačku se snídaní, kde ale bohužel snídaně je sám pan hmyzák. V čeledi pavouků je ale dalších podivínů víc než dost. Třeba týpek, co si to rozdal na rodeu s bejkem, dalším se zase inspirovala Bonnie Blue, protože tenhle má doslova plnou prdel nevylíhlých děcek, pavouk, co žije pod vodou, nebo pavouk, co umí kurva lítat. Ve světě pavouků je víc než dost podivností a já doufám, že jsem vás zaujal natolik, že se podíváte i na další kroniku divnosvěta. Mějte se a zatím papík! Týpek, co si to rozdal na rodeu s bejkem, dalším se zase... Já si poseru z tohohle slovního převratu. Převrátím tenhle stůl.